vítězství Plzeň. Další finále. Další finále, jak říkal Štěpán, jim připomenu, že v rozbězích startovala Lucie Sekanová, která nakonec skončila 25. v čase 10.10.93, takže z těch, které opravdu běžely či startovaly, protože nestartovala třeba Maruša Mišmašová, dáma s krásným jménem, tedy příjmením, a nedoběhla Elif Karabulová z Turecka, tak Lucie Sekanová prostě nakonec těch, co doběhly předposlední, ale jsou to dobré zkušenosti, které získává. Postupovalo se nakonec časem 9.47.50, což byla Ingeborg Levnesová, kterou tam vidíme. No a teď pár zajímavých závodnic, které tam jsou. Diana Martinová ze Španělska, bronzová medailistka z mistrovství Evropy 2014, by též neměla chybět. Je tam bronzová medailistka z mistrovství světa 2015, Gesa Felicitas Krauseová, mimochodem i finalistka z roku 2011, z Degu z mistrovství světa i z Moskvy 2013, z mistrovství světa, i při londýnských olympijských hrách patřila mezi finalistky, takže německá reprezentantka opravdu velmi nadaná. Pak je tam třeba Ezlem Kajová, třetí z světových studentských her a tak dále, ale tady už Vojček Novický a jeho první pokus, druhý z Poláků. To, že Fajdek vyhrál před rokem v Pekingu, překvapení nebylo, obhájil titul z Moskvy, ale že Novický byl bronzový, tak to byla obrovská překvapivá pecka. No, Novický měl trošku problémy v kvalifikaci, ne úplně se mu dařilo, teď se jeho kladivo o váze 7,4 kg, přesně 16 liber, tak to bylo tehdy těmi zakladateli, otci zakladateli pravidel atletiky na Britských ostrovech. Pojednáno, teď je někde na 74 metrech, ale v podstatě dobrý zápis, 74,52. Tak a znovu pohled na stýplařky, které tam pokračují, tak jim připomínu, že třeba Polka Matilda Kovalová, jsme se dříve jmenovala Šlezaková, viděli jsme ji mnohokrát startovat i v České republice, pak tam máme Ukrajinku Marii Šatalovou, která je desátá z juniorského mistrovství světa 2010. Nicméně vidíte Krauseová, Gesa Felicitas Krauseová s tím modrým číslem hned vepředu, drží si své tempo. A za pár okamžiků už se budou dostávat závodnice tedy už po druhé k vodnímu příkopu. Poprvé tam někdo do něj trošku zahučel, ale zatím ta skupina závodnic běží pohromadě. Gegová, je tam také Luisa Gegová z Albánie, ta má zaběhnuto 9.32.95. Albánská rekordmanka na 800, 1500 metrů, 3 km, 5 km, 3 km překážek. Na ten osobák teď letos z roku 2016, takže ta je také vepředu. Čekám, že tam bude i tedy Ozlem Kajová z Turecka, kromě už zmiňované Gesy Felicitas Krauseové. Chris Bennett, jak jste viděli, kvalifikačně se dostal za 74 metrů. Osobní rekord 76,45 v tomto roce. No ale tohle to je nic moc výkon. S tímhletím nebude 26-letý Brit moc spokojen. Finalista her Commonwealthu 2014, 126 kg vážící britský kladivář. Jenom 69-85, to je málo. Tak na malou chvilku se mi objevil ten čas. 3.09.19 je to. Takže první kilometr za tento výsledek, Krauseová si prostě drží své tempo, stále je na první pozici, Agdaová též schována za ním, Rim Agdaová, bývalá keňská reprezentantka, startující nyní za Turecko, myslím, že vlastně začala žít v Turecku v roce 2015 a až letos v březnu 2016 dostala možnost startovat za Turecko od 13. března roku 2016, takže to je nová Turkyně. Jinak zajímavé je to, že tam máme
z Irska, celkem tři závodnice, Kerry O'Flahertyová tam je, Michelle Finová a také Sara Tracyová, takže tři Irky, je to vůbec poprvé při mistrovství Evropy, kdy tři irské reprezentantky startují, nicméně ty nepatří mezi favoritky a vidíte, že už to pole běžkyň se velmi roztáhlo, kromě té tříčlenné skupiny, která je vepředu, Agdaová, Gegová a Krausová, a tyto tři závodnice si drží tempo, za nimi se snaží udržet a uviset další. Vypadá to na španělskou závodnici Dianu Martinovou, která je tam kousíček za nimi, a pak je tam ještě jedna závodnice a to vypadá též na tureckou reprezentantku. Turkyni jsou tam dvě, Meriem Agdaová, ale také Özlem Kayová, a ta bude nejspíš na tom pátém místě průběžného pořadí a tak trošku to kryje zezadu, kdyby náhodou to Meriem Agdaové nevyšlo s útokem na případné vítězství nebo na nějakou medaili. Agdaová trošku odpadá, Krausová s Gegovou už teď běží společně a Španělka se dostává vedle Meriem Agdové, takže už je nyní Španělka na třetím místě. Ještě tři kole, ještě 1200 metrů. Čeká závodnice do cíle. Martinová, Agdaová, Kayová, opravdu Diana Martinová, bronzová medailistka z předloňského šampionátu v Curychu, je nyní na třetím místě, ale už ne, už je zase čtvrtá, Agdaová šla přední. No a tady rozhovor. Tak a je to v polštině tedy. Říká, jsem nadšená, nemohla jsem tomu uvěřit. Je to vůbec poprvé, kdy se mi na podobných závodech povedlo získat tuto medaili. Joanna Lienkiewiczová, tedy polská reprezentantka, letos měla zabinuto 55-25, bere stříbrnou medaili za Sarou Slot Petersenovou. Ta zatím ještě k mikrofonu nepřišla, ta zřejmě dává rozhovory další. Ty první dámy to mají rozběhnuto velice dobře, to bude pod 9.30 a budou to tedy ataky na velmi kvalitní časy v evropském měřítku. Už jenom dvě kola zbývají. Znamená 800 metrů, 6.19.19, to znamená to druhé kolo za 3.10, přesně, do konce. Takže Gesa Felicita z Krausová prostě běží tak kola, jak potřebuje, 3.09.19, první kolo, 3.10, kolo druhé, nebo spíš kolo, kilometr druhý, tak to bych měl říkat správně. A teď už tedy nějakých za chvíli 600 metrů do cíle, protože tady ještě dají ty dvoustovku a pak jedno celé kolo. Za chvilku jim budou rozhodčí zvonit do toho posledního kola. Gesa Felicita z Krausová ale vypadá velmi dobře a Luisa Gegová velmi překvapivě se drží společně s Gesou Felicitou Krausovou. Pokud by tam brala nějakou medaili, tak pro Albánii jsem přesvědčen, to bude první medaile z tohoto šampionátu. Ono těch Albánců moc ostatně nestartovalo už v té mužské či ženské části. Na třetím místě Meriem Agdaová, keňská reprezentantka, trochu v pozadí. I když pochopitelně tady za Turecko startující. No a teď už Gesa Felicita z Krausová, bronzová medailistka z mistrovství světa 2015, bíhá do posledního kola. Už jí zbývá posledních, teď už jen 350 metrů, Gegová za ní. Na třetím místě, tak to je pozor, to je Özlem Kayová, to je turecká reprezentantka číslo dvě, pak tam byla Šrumfová a poté Martinová. Tak to vypadá, že se nám Meriem Agdaová hodně propadla. Fabienne Šrumfová je ze Švýcarska a ta nyní drží zřejmě to páté místo. Ne, dokonce čtvrtou pozici, dokonce čtvrté místo má Švýcarka. Uvidíme, jak ještě zvládne závěrečný konec, tady se podívejte, jak té první závodnici tam dokonce do toho organizátoři pouští nějaké ty fukary. Myslím si, že tohle je dost nepříjemné, protože to může rozptylovat hlavně i ty následující závodnice. No a teď už zbývá Gese Felicita z Krausové poslední stovka do cíle a běží si pro titul mistrně Evropy a bude to ve velmi slušném čase. Na rekord šampionátu to tedy nebude, ale bude to velmi těsně k tomu času. Nakonec 3, 18, 87, 9,
Opravdu ne. 9, 18, 87 a dokonce opravdu na 85, takže 9, 18, 85, výsledný čas pro první v cíli, Gesu Felicia Krauseovou, tady dobíhají další, ukrajinská reprezentantka, nakonec měla velmi pěkný závěr, Maria Šatalová tedy vybojovala sice slušné umístění, ale na ty medailové pozice to nestačí. Luisa Gegová z Albánie bere stříbro, Ezlem Kajová z Turecka bere bronz. A čekám ještě na další závodnice, jinak Gesa Felicia Krausová v novém evropském letošním nejlepším výkonu 9.18.85, Luisa Gegová 9.28.52, národní rekord Albánie překonaný. Ezlem Kajová 9.35.05, sezónní maximum. Maria Šatalová dosprintovala do cíle v čase 9.38.17 a je čtvrtá. Fabien Šlumpfová 9.40.01, sezónní nejlepší výsledek. Nastasia Puzakovová z Běloruska 9.42.91 a to je osobní rekord. A Michelle Finová z Irska, jedna ze tří finských závodnic, na sedmém místě 9.43.19, opět osobní rekord. Pak je tam Diana Martinová ze Španělska, tak ta chvíli běžela velmi dobře, ale pak se nám velmi propadla a propadly se i další závodnice, Meriem Agdaová, Matilda Kovalová také není mezi těmi, které by byly v první desítce. Vidíte, jak závodnice sledují tu světelnou tabuli, jak si kontrolují vlastně pořadí za sebou. Bylo vidět, že Gesa Felicia Krausová tohle má naběháno, protože i když šla na to břevno, tak se jakala vlastně až úplně na konec toho vodního příkopu. Zatímco Luisa Gegová ta vždy neskočila tak daleko a více se ponořila do té vody. Teď stěží může si stoupnout, ale už stojí, už je to dobré. A Kajová je tam teď s vítězkou, bronzová medailistka. Gegová už snad bude v pořádku. Je třeba to rozchodit. Tak, potvrzení výsledku, Maria Šatalová opravdu dosprintovala do cíle v sezónním nejlepším výkonu 9.38.17, ale je to čtvrtá pozice, Fabien Šumpová je pátá.